Můžete k nám přijet metrem, to se vystupuje na konečné stanici trasy C Sokolovská, nebo chcete-li autobusem na autobusové nádraží Florence, nebo stanici severojižní magistrály, či tramvají po novém tramvajovém mostě, a samozřejmě i pěšky, podle nálady, času a fyzické kondice. A ty to pamatuješ si, jak Libeň vypadala? Byly typickou proletářskou zástavbou, která byla poznamenána právě tou bytovou výstavbou. To mělo svůj důsledek, že byly tady pavlačové domy, že voda nebyla v byte. Zakrátko budou tyto staré domy a uličky jen vzpomínkou a historickou fotografií. Urbanisté a buldozery nemají pro tento druh městské romantiky pochopení. A tak se staré nevyhovující domy mění v sutiny, které zmizí někde na skládce. Na těchto místech nedaleko vychovatelny za čas vyroste na severojižní magistrát. Jinde asanace uvolní místo pro nové obchodní centrum, park nebo mateřskou školu. Samozřejmě někdy je výhodné opravit a zmodernizovat i staré domy. O to pečuje obvodní podnik bytového hospodářství. O mnohé se obyvatelé přičinili sami s velebením svého okolí dobrovolnými brigádami. Květiny jsou na pultech moderních obchodů, aby zkrášlili naše domovy. Široká síť služeb pak slouží k tomu, aby lidé měli více volna, mohli se věnovat rodinám, sportu nebo zábavě. Proto se rozrůstá široká síť služeb. Toto je například expresní čistírna oděvů na invalidovně. Mnoho nových obchodů a samozřejmě i pohostinství. Když už je řeč o restauracích a jídelnách v Praze 8, nelze pominout slavnou televizní vlachovku známou dobrým pivem a písničkami. Když řekneme, že se od roku 1971 téměř zdvojnásobil počet obyvatel Prahy 8 a že přibylo bezmála 20 000 bytů, je to jen část skutečné. Tito caparti se začínají učit velet svým údům u mistra Tovena. V kurzech pohybové výchovy pořádaných obvodním kulturním domem nejde o výchovu prima balerina, ale o základy zdraví a krásy. Kurzy jsou součástí mimoškolní výchovy probíhající v zájmových kroužcích. Soustavně se rozvíjí činnost i mnoha sportovních a tělovýchovných organizací, z nichž mezi největší patří Meteor 8 a Teje Kobylisi, což vytváří příznivé podmínky pro účelné využití volného času mladé generace i dříve narozených. Veselí a dobrá pohoda nejsou však jen atributy mládí. Dědečkové a babičky v Domě sociálních služeb Prahy 8 si nemohou stěžovat ani na nepohodlí, ani na nudu. Stále tu něco kutí, baví se, hledají způsoby, jak být ještě alespoň trochu užiteční. Dostává se jim zde veškeré péče a pomoci. Nastal čas, kdy se naše pozornost musí vrátit také k těmto starým čtvrtím, aby i tady bylo místo pro květiny za okny. Protože i tady si děti chtějí hrát v zelených parcích. I tady ti starší chtějí najít místo k posezení na lavičce v pěkném městě.
dávno minuly doby, kdy tu stály zapomenuté dělnické činžáky a kdy na pláni za Invalidovnou končila Praha. Dnes jsou tyto čtvrtě jedny z nejfrekventovanějších částí města. Ale domy a ulice stárnou a nestačí současným požadavkům. Je to bolest a starost, protože ve stísněné staré zástavbě se jen těžce hledá místo pro nové obchody, provozovny služeb či mateřské školy. Tento dluh nelze odčinit ze dne na den. Je to dlouhodobý program a jeho realizace si vyžádá i značné finanční náklady. Mnoho už bylo vykonáno, rekonstruují se byty, vznikají nové obchody, opravují se dopravní tahy a komunikace. Aby mohlo vyrůst nové, musí staré ustoupit, i když se to neobejde mnohdy bez lítosti. Jen málo měst na světě se může pochlubit tak krásným metrem jako Praha. Už podruhé se další trasa dotkla hranic obvodu, na Sokolovské třídě vyrůstá nová stanice trasy B. A jako všude, i tady provázejí stavbu metra velké změny na povrchu. Zatím tu vládne ruch a schon, aby za několik měsíců stanice i její okolí přivítali v celé kráse první Pražany. Tady jsme také v podzemí. Ne, to není metro, ale stavba neméně důležitá. Jen málo kdo ví o tomto tunelu, který prochází hluboko pod Bulovkou a sídlišti severního města směrem k Troji. A přitom je tato stoka F nepostradatelná pro zdravý chod velké části města. O to víc záleží na vysoké kvalitě práce těch, kteří tu pracují. Vždyť jejich dílo musí přetrvat celá desetiletí. Není možné obsáhnout všechno, čím žije 8. pražský obvod. Modernizuje se areál fakultní nemocnice na Bulovce. Novou dominantou obvodu se stane komplex budov matematicko-fyzikální fakulty a studentských kolejí u mostu Barikádníku. Na mnoha místech rostou další družstevní rodinné domky. A to je nová mateřská škola na Kotlasce v Libni. Na rýsovacích prknech architektů se rodí další plány. Práce je stále mnoho. Řada projektů už byla realizována.
Takto se například proměnila třída Rudé armády pod vychovatelnou. Je připraveno řešení výstavby nového centra Horní Libně, které konečně odlehčí této části třídy Rudé armády od náporu stovek aut, které tudy denně projíždějí. Je připravena i tolik naléhavá rekonstrukce obytných bloků ve staré zástavbě. Končily velké stavební programy v centru a bývalá staveniště i stavební dvory se musí zase vrátit městu a jeho obyvatelům. Tak to například bude vypadat libeňské předmostí Hlávkova mostu a Maniny. Dál pokračuje stavba trasy B metra. Za necelé 4 roky se tyto plány stanou skutečností na stanici Křižíkova, Hakenova a Palmovka. Jeden z radostných okamžiků v historii obvodu. Končí práce mnoha náročných let. Starosti, napětí i problémy minulých dní vyhladilo vědomí dobrého díla. Další šťastný pár novomanželů vstupuje ve svatební síni libeňského zámečku do nového života. Štěstí a životní spokojenost bude záležet především na těch dvou. Ale i orgány Národního výboru pod vedením obvodní stranické organizace jim při jejich životní pouti a řešení mnoha problémů budou pomáhat. Připijme si na zdraví novomanželů, na šťastnou budoucnost jejich dětí, na perspektivy obvodu, který je starý svou historií a mladý svou budoucností. Čas se nikdy nezastaví. Lidé i město stárnou, ale nové mládí buduje nový život. Starobylá matička Praha se rozrůstá a mládne.